Dobrý večer. Je tu poslední interview před Štědrým dnem, a tak jsme dnes pozvali tvůrce, jehož pohádkové příběhy sledují o Vánocích rok co rok už celé generace televizních diváků. Jaké kouzlo v sobě ukrývají pohádky, které se nám dostanou pod kůži, i když jsou desítky let staré, oproti těm, které nám jen projdou a nenechají v nás žádnou hlubší stopu? Tvůrcem, který přesně ví, jak natočit nesmrtelnou pohádku, je režisérská legenda Václav Vorlíček. Natočil desítky celovečerních filmů a pohádky jako Princ a večernice, Tři oříšky pro popelku nebo Dívka na koštěti jsou přesně těmi příběhy, které své kouzlo nestratily ani po letech. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane režisére, když se podíváme do nitra pohádkového fenoménu, do hlubiny pohádky jako takové. Co je v ní za tajemství, za malý zázrak, že dostane i dospělého? No, podívejte, tajemství je v tom, že vlastně my nahlížíme prostřednictvím pohádky do fiktivního světa. Ten svět musí člověk, v roli režiséra samozřejmě, musí ho důkladně promyslet, musí mu dát přesnou logiku dění a musí z něj vytvořit něco, jako je náš dnešní svět, jenomže v tom mystickém pohádkovém hávu. Čili vlastně jde o to vytvořit realitu, kterou je schopen divák přijímat a brát potom dění za své, stát se účastníkem děje. Oni opravdu takové ty skutečně silné pohádkové příběhy mapují i podle hlubinné psychologie vlastně takovou tu duchovní, mystickou cestu, to už jste i sám naznačil. Princ bojuje o záchranu princezny, nesmí se otočit za pokušením, jinak skamení, nesmí totiž podlehnout pokušení, aby na konci té svojí zdokonalující cesty mohl splynout s tím nejvyšším dobrem a porazit draka. Myslíte, že právě ty archetypální momenty v pohádkách působí, že se nás opravdu dotknou a že je chceme vidět opakovaně? No, je to tak, ale já ze zkušenosti už dlouholeté vím, že diváci mají nejraději to, co už znají. Že jsou ochotni se donekonečna dívat na příběhy, jako jsme je s Macourkem strojili v Arabile, jako jsem je strojil v jiných pohádkách. Popelce samozřejmě, tu pokládám jaksi za takovej svůj nejlepší kousek. Další pohádky, Prince večernice a tak dále, až po tu Jezerní královnu, s kterou jsem jako moc spokojený nebyl, ale to byla otázka spolupráce s kameramanem, to sem nebudu teďka plést. Jenže ono to rušilo vlastně ten vytváření toho fiktivního světa. Tam jsme se, mluvím zase znovu o Jezerní královně, tam jsme se ponořili dokonce pod vodu, páč Jezerní královna byla velmi zlá paní, která uchvátila jakýsi pozemský zámek, potopila ho do Černého jezera, nebo pardon, do jiného jezera na Šumavě. A takže koukala jenom věžička zámku a tam se odehrával děj. A šlo o to vytvořit iluzi dokonalého podvodního světa. V tom byla právě ta mystika, že tam lidi normálně jednají, jedí, chodí, mluví, dýchají a tak dále. Mezi nimi plavou ryby. Takže když se tohleto podařilo dokonale vytvořit, což se myslím podařilo, tak pak divák se stává současníkem toho děje, nechá se do děje vtahnout. Ovšem také je to podmínka výstavby příběhu, výstavby scénáře. Přivést diváka k tomu, že se zžije s tím prostředím a sám tak trošku si by hrdiny prožívá to dobrodružství, které mu předestíráme. Proč jste tedy třeba s Jezerní královnou nebyl úplně spokojen? Já se ptám spíš obecně na to, co tedy, nebo jakým způsobem může kamera narušit ten přístup do toho fiktivního světa, do té mystiky, že vám tam potom přijde v nějakém momentu jisté narušení, které už tu dokonalost rozladí. No, to je právě to, že vlastně kamera vytváří to milie, to prostředí a dává mu tu věrohodnost. A tady zřejmě kameraman méně zkušený s natáčením hraných filmů, já jsem tehdy odborník bylo přijmout německého kameramana, protože když byl režisér Čech, byla to německá vlastně zakázka, tak když je režisér Čech, takže kameraman musí být Němec, aby tam byla teda nějaká parita. A já jsem nebyl s jeho prací příliš spokojen, poněvadž on to zasvítil špatně. To vodní prostředí jakž tak ušlo, ale co se odehrávalo na povrchu, na zemi, tak to bylo velice špatně svícené. A dokonce někdy mě to připadalo, až že vlastně zatemnil obraz natolik, že vlastně diváci nemohli bezprostředně vnímat detaily děje, které vlastně se ztratily v nežádoucích stínech. Takže ono třeba stačí i světlo a potom už to vnese stín
do té pohádky, do mystiky toho příběhu a naruší jej. Samozřejmě. Na druhé straně nám třeba jednou zase ohromně nahrála příroda, respektive obyvatelé Moritzburku, poněvadž když jsme s kameramanem měli točit příjezd královského průvodu v Popelce na zámek Moritzburg, tak jsme tam den před natáčením přišli a jezero, to je vodní hrad nebo vodní zámek, tak jezero bylo zamrzlé a odrážely se v něm úplně černé mraky a veškerá atmosféra zimy, kterou jsme tam vytvářeli v tom filmu, tak byla pryč. Náhodou se stalo, že den na to byl volný den, vysvětlo slunce a obyvatelé Moritzburku vzali brusle a šli bruslit. A celý den bruslili po jezeře kolem zámku a jak dělali ty kroužky a děti tam hráli hokej, tak rozryli ten led do úplně bílé plochy a nám tím vlastně vytvořili ideální kulisu pro natáčení zimního zámku. Ono je zvláštní, že vlastně třeba pohádky, které mě hodně silně ovlivňují, tak je v nich sníh, takový symbol, výrazný symbol čistoty. Třeba z těch nových můžu zmínit Anděl Páně, ale samozřejmě tedy Tři oříšky pro Popelku hlavně, tam je sněhu všude, ho dost, je ho tam poměrně hodně, ale ta pohádka měla mít původně letní scenérii, víte? No, to je právě otázka takového jednoho, možná trochu zbrklýho nápadu, poněvadž když se jednalo mezi generálními řediteli, tak jsem byl přizván. No a německý generální ředitel Defi, která s námi spolupracovala, respektive financovala z poloviny ten projekt, tak prohlásil, že potřebuje v prosinci zaměstnat lidi. Ale scénář byl napsán na léto. A já jsem si říkal, no tak kdybych to udělal takhle a v zimě jsem natočil ateliéry, pak 4 měsíce čekal, až příroda zezelená a pokračoval, tak jsem si řekl, no to bych musel být šílenec, to riziko je příšerný, může, já nevím, herce může přejet auto, může si zlomit nohu, může cokoliv, už taky se mi takové věci staly v praxi. No tak jsem řekl, tak já to natočím celý v zimě, protože jsem si v tom momentě, bylo to na Vikárce, na Hradčanech, se mi najednou objevil ten film ve sněhu. A já jsem úplně bez rozmyslu řekl, už se mi to líbilo v duchu okamžitě, tak jsem říkal, já to natočím v zimě. My skončíme ateliéry a vyjedeme do přírody, přejedeme k nám na Šumavu a tam natočíme zbytek. Nakonec jste ale byli rádi, protože ten sníh přece jen vnesl do toho pohádkového příběhu jistou sílu a právě takový symbol čistoty. To samozřejmě, jenomže příroda je hravá a my, když jsme v Německu vyjeli na ten Moritzburg po natočení ateliérů, tak nebyla nikde vločka sněhu, takže jsme museli sypat umělý sníh, vyhybat se tomu, pomohli nám teda obyvatelé Moritzburku s tím bruslením, že nám tam udělali ten sníh na tom ledu. No a jinak jsme přijeli na Šumavu, tam přijeli němečtí herci, přivezli už koně, kočár, všechny rekvizity. 3 dny jsme bydleli v hotelu, herci hráli karty, nebylo co dělat, neboť nebyl na Šumavě sníh na místech, které jsme si z podzima s kameramanem vybrali. Chodil s námi lesník, který nás naváděl na místa, která jsme mu popsali, zatloukali jsme tam kolík, jenomže pak během 3 dnů napadlo 3/4 metru sněhu na celé Šumavě, na té železné rudě dokonce ještě o něco víc, takže na kolíky byly zapomenuty a my jsme vlastně natočili celý film tak prakticky v okruhu dostupných míst, řekněme v okruhu 300 metrů od silnice. Dnes, když se díváte třeba do vánočního programu, tak se dočtete, pokud o ty nové televizní pohádky nebo i ty filmové pohádky, tak se v programu dočtete, čeká vás nová a hlavně hodně veselá pohádka, což taky ale mnohdy znamená třeba tak trochu rozjívená, která nemývá hlavu ani patu. Myslíte, že čeští diváci opravdu chtějí veselé až rozjívené pohádky? Ptám se na to, jestli to není omyl některých současných tvůrců občas. Já si myslím, že ta rozjívenost, jak jste řekla, tak to je něco, co vlastně tak trošku až vadí, poněvadž to vrací děj od reality. My musíme příběh vyprávět tak, aby mu divák věřil, že v tomto prostředí se to takto mohlo odehrát. Jakmile je tam něco nad a chceme dělat moc velikou taškavici, tak je to na škodu. Ale na druhé straně pohádka se má skládat správně z romantičnosti, z napínavého děje a z humoru. Třeba? Já myslím, že to jsou 3 takové faktory, které prostě tu pohádku vlastně, oblíbenou pohádku vlastně tu tvoří, tyto faktory. Ale třeba právě původní verze Popelky od Boženy Němcové, ta připomínala až skoro horor. Taky vaše pohádky měly vlastně vážnou linii, byly vážně hrané, herci nepřehrávali, někdy z nich až mrazilo, tedy myslím z těch příběhů, nikoli z těch herců. Jak jste tedy k tvorbě pohádky přistupoval vy?
No tak naprosto. První poznámka k herci, když jsem ho obsadil a dojednával s ním po nějakém zkoušení, dojednával roli, tak jsem říkal, ale všechno hrajeme jako doopravdy. Žádný nadměřený gesta. Prostě když někdo padá, tak začne dělat takhle, že teda jako hodně padá. Ne, upadne tak, jako normálně se díváte, když na refíži někdo uklouzne a upadne. Je zaskočen, přepadne a nemá čas dělat nějaký legrační, kvázi legrační pohyby. Je to prostě v realistickém vyjádření. Nesmysl je vydáván za skutečnost. Jakých zásad jste se tedy držel, když jste přemýšlel o tvorbě pohádky? Měl jste nějaké zásady, které jste nikdy neopouštěl? Byly to ty, které už jste naznačil? No tak to je železné pravidlo, které se musí dodržovat, aby pohádka byla za prvé pro diváky nejenom stravitelná, ale přijatelná, s radostí přijatelná, a abychom dokázali teda lidi pobavit a obveselit, pokud možno. Chmurné pohádky, jako jsou Bratří Grimmů, nebo jako v některých fázích svého života psala paní Božena Němcová, kdy doopravdy, kdybychom natočili Popelku podle ní, tak je to krutý horor. Tam v jednom momentě Popelka dá do ruky sekeru své sestře a ta sestra usekne hlavu lidožrouce. Takže takováhle spolupráce sester tam byla. Pak dokonce ty sestry v té pohádce, ten zámek, když se zbavějí lidožroutů, tak ta děvčata ten zámek vykradou. Oni vemou všechno cenné a prodají to ve městě na trhu a za to se pak šatějí, teda ty zlí tři sestry. Tam byly tři sestry. A zajímavé ještě je to, že v té pohádce o Popelce vůbec žádné tři ovíšky nejsou. Ty tam přidal geniální autor scénáře František Pavlíček, který je vzal z jiné pohádky, která se jmenuje O třech sestrách. Tam jsou ovíšky. On to spojil skvěle a vytvořil prostě scénář, který, když jsem si přečet, tak jsem říkal, no to samozřejmě chci dělat. On to možná taky málo kdo ví, že právě skutečným autorem scénáře této pohádky byl režimem těžce stíhaný František Pavlíček, mimo jiné tuším taky scénárista Vláčilovy Markéty Lazarové. Ano, geniální scénárista, který dokázal tu složitou Vančurovu prózu přepsat takovým způsobem, že s ní František Vláčil udělal film rovná se poklad. No i když vaše pohádky byly vážné a byly vážně hrané, nebyly tam žádné rozdívenosti, jak jsem říkala, nebo žádná velká přehrávání, tak přesto vždycky tam byla tam dobrá komika. Byl tam vždycky nějaký známý komik, třeba i v menší roli. To byl váš záměr? No samozřejmě, že jsem tam měl takových postav víc. Já jsem tam měl tři postavy. Vladimír Menšík, to od začátku jsem říkal, to prostě musí být Pacholek Vincek. Učitel nebo preceptor Mladých princů, tak jsem si obsadil samozřejmě mého oblíbeného herce a tu roli tím pádem rozšířil na Honzíka Jana Libíčka. No a další takový humorný faktor byl, to už nevím, co jsem chtěl říct, ale ještě jedna taková věc tam byla. Například takové drobné improvizace. Teď jsem si vzpomněl, když je bál v plném proudu nebo na samém začátku, tak pro princesi přijde princezna, která se jmenovala Robiena, nebo takovýhle nějaký Drobiena? Drobiena. Helena Růžičková. A já jsem říkal, aniž bych to řekl Rávničkovi, jsem říkal, Heleno, prosím tě, při takový třetí v obráce, bafni toho Pavla v pase a odnes si ho, jako kdyby se šla do houslí s futrálem, s tím odejdi, že si ho někam odnášíš. No Helena to udělal, Pavel z toho byl trošku v šoku, ale okamžitě to pochopil a začal tam dělat takový pohyby nohama, jako že ztrácí balanc, a ta Helena si ho skutečně odnášela. Momentální nápad, který přišel, já jsem si říkal, dobrý, ples bereme vážně, až Popelka se tam seznamuje vlastně s princem, že... No tak to můžeme trošku obveselit. Tak jsme udělali tohleto a mnohé jiné, třeba Libíček spadnul z koně. On měl takového hucula malýho, ale na sobě měl 18 kilo těžký kožich, takže vyhrabat se ze sněhu potom s tím kožichem, no tak z toho byla malá humorná situace, která nijak ději nerušila, naopak diváky přivedla ke smíchu a každý divácký smích je k dobru příběhu. Víte, opravdu ne každá pohádka se dostane lidem pod kůži, dotkne se jejich duše. Co tedy podle vás odlišuje skvělou pohádku od pohádky průměrné nebo špatné? Dá se to vůbec říci? No já si myslím, že se to nedá říct. Když si je režisér vědom toho, co pohádka má mít a dodržuje to, tak se v podstatě nemůže mýlit, pokud je příběh dostatečně napínavý a má takzvaně tah dějový.
A pak se nelze zmýlit, ale... Nebývá třeba, promiňte, teď mě napadá, nebývá třeba problém, když někteří tvůrci vlastně to, co my máme ve svých myslích, nebo i třeba hlubině, vlastně psychologicky zažité jako zlo, že třeba čert je zlý, není třeba problém to, když někteří tvůrci dělají z čertu taková ta trdla, která se někde hýhňají, která vlastně už nenesou pro toho diváka poselství toho zla. Jak se na to to díváte? Ale zajímavé je, že ono to nevychází tohleto od režisérů a od herců, ale vychází to od autorů. Poněvadž to u těch nejstarších pohádek z doby, kdy kinematografie vůbec nebyla, tak čert byl vždycky za blbce. Pak to krásně udělal teda Jan Drda, který použil tuhletu metodu, no a od té doby se čerti už předtím, možná dokonce už i našich klasiků je čert, že se nechá ošidit. Čert je prostě zlomoc a když jí ten Honza nebo princezna nebo někdo, když jí ošidí, tak z toho divák pochopitelně profituje, má z toho radost, protože pokovili zlomoc. To se dalo stáhnout třeba na okresního hejtmana nebo na někoho, koho si představili jako čerta a rádi by ho viděli poníženého. Tak ta osoba toho všemocného čerta je ponížena a divákům to dělá dobře, poněvadž v životě přicházejí k různým příkovím a rádi by se mstili, ale nemohou. Takže naopak to je lidový folklor, taková lidová tvořivost, která je celkem logická a přirozeně vyplyne. Vy jste s legendárním scénáristou, spisovatelem Milošem Macourkem tvořili s přestávkami 30 let. Jak jste psali příběhy? Bylo to vždycky idylické, jak vypadal ten proces tvorby? No, stávalo se to různě. Někdy třeba nám tvůrčí skupina, jako v případě Dívky na koštěti, nabídla, říkali, my tady máme pár stránek od Hermíny Frankové, kluci, podívejte se na to, jestli byste z toho nechtěli udělat takový film. To se teda týkalo Dívky na koštěti. No, my jsme si to vzali, pročetli jsme si to a psali jsme si nápady, čím to jaksi ještě ozvláštnit. Až to skutečně bylo jenom pár stránek, že čarodějnice lítá na koštěti a moc děje tam jako nebylo. Tak jsme potřebovali samozřejmě ten děj tomu dodat, tak jsme vlastně vymysleli tu podzemní říši pohádek 30 let před paní Rowlingovou, musím říct. No a z kombinace těch dvou světů vlastně už nám jako začal se rodit humor a začal vycházet příběh Saxany, tak jsme, když jsme měli takzvaný nápadník plný, to je notes, kam jsme sbírali nápady, tak jsme si najmuli hotýlek za Prahou v Průhonicích, v Dobříč v té době byla zavřená, kam bychom mohli jet, kdyby Miloš byl člen svazu spisovatelů, tak tam mohl si vzít hosta a mohli jsme tam klidně pracovat, jenže tam spravovali topení, nebo já nevím co, tak jsme si najmuli ten hotýlek. A tam jsme v naprostém klidu, v poledne jsme si šli na oběd, zpátky zase do pokoju a už jsme zase vymýšleli a psali už rovnou dál a po třech týdnech jsme odjeli s hotovým scénářem. S tím, že poslední týden psaní už jsem si tam zval trikového kameramana Vladimíra Novotního, který přijel a my jsme mu vyprávili, jaké triky jsme vymysleli a jaké on bude muset potom zrealizovat. A on už zapnul a pak mě překvapil, přišel a říkal, výborně, tohle uděláme takhle, tadyhle budeme potřebovat zrcadlo, tady budeme potřebovat tohleto. Já jsem říkal, ano, všechno. A on nevěděl pořád, že vzniká vlastně film a trošku znectil televizi, poněvadž přišel, říkal, no jo, ale teďka to máme takových fórů krásnej, vy jste to napsali bezvadně, kluci, ale to bude jen taková televizní pičičanda nebo film. Já jsem říkal, Vladimíre, tohle to bude film a uvidíš, kolikrát se bude v televizi opakovat, co se také stalo. Vy jste opravdu byli průkopníky těch filmových triků v době, kdy žádné počítačové technologie nebyly, měli jste mluvící hlavy oddělené od těl, létalo se, vodníci vám mizeli v umyvadlech. Který trik byl nejtěžší? Nejtěžší trik byl, když v Arabele má na okně v místnosti, kde sedí královna před zrcadlem a upravuje se, tak za jejími zády na okno přistane havran, promění se do lábuse, teda krkavec, promění se do lábuse, vedle něj Jana Andresíková jako čarodějnice a promění se do Jany Andresíkový a jdou směrem k Janě, kterou, to byla dvě proměny z ptáků, teda do lidí, pak došli k té Janě a Jana kouzlem ji začarovala, přečarovala v holubici, která vyskočila na opěradlo židle a rozlétla se otevřeným oknem, vyletěla ven. Proč to bylo všechno, tak těžké? Protože jich tam bylo tolik. To bylo v jednom záběru a byly tam na zlomek vteřiny načasované věci, které bylo třeba plnit. To za kamerou byla ještě spousta lidí, kteří měli různé drobné úkoly. Buď dávali
herci znamení, nebo měřil čas švenku kamery, který musel být přesně zopakován, tak na to dokonce si vybudovali takový pomocný aparátek z nějakého kamerového motoru, který to poháněl. Ale všechno to bylo jako poctivá česká ruční práce. Našel jste zpětně za ta léta nějakou logickou chybu nebo nějakou jinou chybu v těch svých filmech nebo pohádkách? Těch je jako máku, ale já si je nechám pro sebe. Ani jednu nám neprozradíte. Ne, to mě občas píše nějaký člověk Karlových Varů, který ty chyby objevuje a pak mi to píše, ale jaksi velice laskavě, že on je ten filuta, který na to přišel, tak já ho vždycky pochválím, ale říkám, že o tom vím. Tak ani jednu neprozradíte. Že co jsem si nadrobil, to musím sníst. Dobře, já mám pokoj s chybami. Vy jste minulý týden v Polsku dostal cenu za celoživotní dílo. Tam se jistě také ty filmy pouštěly a když těch filmů se pouští vlastně víc v jedné chvíli, tak si občas může nějaký divák všimnout nějaké chyby. To se vám nikdy nestalo? No ne, on to byl mezinárodní festival. Mm-hmm. Já jsem byl vlastně jako přívažek, poněvadž se rozhodli, že mi tu cenu dají, tak tam promítli taky prostě klasiku, kterou polští diváci velice dobře znají. Bylo Kdo chce zabít Jesii, byl jeden film a druhý byl ten, který jsem točil v koprodukci právě s Polskem a to byl Král Sokolů. Ale to bylo mimo, to bylo vlastně, jenom mě chtěli udělit tu velkou a krásnou cenu za celoživotní dílo, poněvadž jsem zjistil, že prostě Poláci znají mý filmy jako čeští diváci, protože tam všechny filmy vlastně běhaly. To bylo minulý týden. To bylo minulý týden a já jsem odjížděl velice spokojen, protože jsem tam ještě viděl, je tam jedno oddělení nebo firma, která vyrábí animované filmy a mají tam, ukázali mi báječné věci. Například ta firma se zabývá tím, že vizualizuje hudbu. Takže na turecký pochod Wolfganga Amadea Mozarta udělali teda nádherný kreslený film, který doopravdy člověk teda tu hudbu má žitou, zažitou, ale musí se vechtat z těch obrázků, kterými to oni ilustrují. No ale tvorbu ještě neuzavíráte, kdy bude pokračování Dívky na koštěti? No tak pokračování už příště. Máme téměř přesně stanovený termín, je na to už stanovený plán, je to profinancováno. A kdy to bude? A počítáme po prázdninách, 14 dnů potom, co se děti usídlejí ve školách, tak 15. září by mohli jít do premiéry. Režisér Václav Vorlíček byl hostem interview. Děkuji vám, že jste přijal naše pozvání a přeji krásné Vánoce. Já vám děkuji za příjemné popovídání. Klidné a hezké Vánoce přeji i vám. Na viděnou.